můj tam tak naštvaný, můj taky. No, buď mají špatný den, nebo se pohádali. Já mám nápad. Třeba počkáme ještě jeden den. A když budou pořád na vručení, tak utečeme. A až se spřátelí, tak se můžeme vrátit. Tak jo, když budou zítra na vručení, tak o půlnoci tady. Ahoj. Ahoj. Já musím pomlít dva plichle mouky. A ty? Já jsem mě dá do toho kýblu dva kýble tři. No, tak ty máš taky hodně práce. Nějak mě to zmohlo, tak dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj. Tak jo, o půlnoci tam. Ahoj. Tak jo, jdeme. Mě to nějak zmohlo, tak jste. Dobrou noc. Dobrou noc.